Hele, to je Mikuláš, ty vole. Jak Piráti z Karibiku, jak tam s těma chobotnicema. To je on, to je on! To je on! Davidku! Ale a já se dívej, já se Čerti! To jsou jenom halusky. Edytko, pojď ke mně, honem. Edytko, jeď do fotku. Honem, pojď ke mně. Honem, pojď ke mně. To jsou samý halusky. Halusky. Tady mi vole. Bum! Já jsem tam vůbec fotku.